Ty vole, ale vylekal. Máte chuť vyzkoušet si nový sport? Nebo si naopak zpestřit volné odpoledne s přáteli? Máme pro vás tip. Dva sporty. Házení talířem frisbee a pravidla tradičního golfu v sobě spojuje poměrně nová sportovní záležitost jménem disc golf. My jsme navštívili sportoviště v Kobylí, kde se v areálu lesoparku Studinky odehrával turnaj Kobylí Open. Dneska v Kobylí pořádáme druhý ročník Kobylí Open disc golfového turnaje. Je to turnaj druhé disc golfové ligy a zároveň je zařazen do seriálu Jihovýchodní disc golfové ligy, který v podstatě se hraje na území Jihomoravského kraje. Pořadatelem tohoto turnaje je Disc Golf Klub Kobylí společně s obcí Kobylí. Celkem je vyhlášen turnaj pro 6 kategorií, z toho 2 kategorie jsou juniorské a přihlásit se může v podstatě kdokoliv. Můžou se přihlásit i členové České disc golfové asociace, můžou se samozřejmě přihlásit i junioři, kteří nejsou členy této asociace a pár míst bylo samozřejmě rozdáno na divoké karty. Přibližně před rokem nechala obec Kobylí zbudovat v areálu lesoparku nové sportoviště. Disc golf se tu stal natolik oblíbeným sportem, že se vedení obce rozhodlo k jeho rozšíření. Z původně 9-jamkového hřiště, které jsme otevírali přibližně před rokem, máme teďka hřiště 12-jamkové, to znamená, že jsme rozšířili o 3 jamky, které jsou nastálo v druhé části našeho areálu. A tento turnaj se hraje teda na 16 jamek, jsou tady 3 jamky nebo koše, které jsou mobilní a přidávají se na ten turnaj podle počtu účastníků. Letos je tady 80 účastníků. Tento sport vznikl v 70. letech v Americe a v posledních několika letech zažívá boom taky v České republice. Já se zeptám, proč právě disc golf, čím tě tento netradiční sport zaujal? Tak to bude asi tím, že mi žádný jiný sport v minulosti moc nešel a disc golf mi začal jít víceméně od začátku a hrozně mě to chytlo. Jak dlouho už se mu věnuješ? Teď letos to je 4. rokem. Jaké jsou tvé největší dosavadní úspěchy? Tak největší úspěch je určitě mistrovství střední Evropy na Slovensku, letos bude v Chorvatsku, takže budu obhajovat. Jak se ti hraje dneska? Jak se ti tady líbí to hřiště? Hřiště jsem tady dneska poprvé, moc se mi líbí hřiště. Před měsícem vznikl v Kobylí také místní disc golf klub, který se zabývá podporou a propagací tohoto u nás stále nového sportu. V současné době má asi 20 členů a stále se rozrůstá. Disc golf klub u nás v Kobylí funguje asi od března tohoto roku a k založení jsme rozhodli kvůli tomu, že se šlo docela dost lidí se společným zájmem, což je disc golf. Takže vlastně tak nějak spontánně jsme se rozhodli, založíme klub, jako už ať jsme nějak organizovaný spolek. Takže vlastně existujeme asi jak měsíc. Naše činnost spočívá v tom, vlastně v rozvoji a podpoře disc golfu, hlavně práce s mládeží a propagace disc golfu jako takového, protože je to úžasná hra a myslím si, že propagovat by byla potřeba. No a turnaje plánujeme. Konkrétně tento je druholigový, C-čkový turnaj. Plánujeme další asi 3 nebo 4 turnaje, s tím, že jeden bude klasický turnaj, pohár starosty, pak v souvislosti s tím asi noční turnaj a pak ještě nějaké turnaje ohledně dvojic, doubles turnaje. A to během někdy prázdnin, asi na podzim. Hra v sobě spojuje hned několik lákadel. Jednoduchá pravidla, pobyt v přírodě a také je to hra nenáročná jak na vybavení, tak na kondici. Disc golf je zkrátka zábava pro každou věkovou kategorii. Disc golf je velice krásná hra, která mě zaujala před 2 lety, kde mě můj kamarád pozval do Krumlovského parku, abych si šel zaházet a mě to tak chytlo, že to je má srdeční záležitost. Takže 2 roky hážu. A myslím si, že to je sport, který může provozovat kdokoliv. Já už vlastně jsem v té nejstarší kategorii a mě to baví, že bych házel denodenně. Na jaké úrovni se mu věnujete? Je to pro vás koníček nebo se mu věnujete nějak profesionálně? No profesionálně ne, ale jsem registrovaným hráčem České asociace disc golfu a jezdím na turnaje a zúčastňuji se tady všech těch kvalitních turnajů.